Bitva se odehraje mimo sídlo. A to prosím pěkně proč? Nox Game! Nazdar pane, nazdar nazdar, díky za bitíky. Stovečka, nazdar Noxy, jak se daří? Tak jo, my to asi budeme bojovat, nechápu, proč se to odehrává mimo sídlo. Já jsem spolíhal na ty hra... No, odehrává se to v sídle, ale mimo sídlo. O, co to je tohle? Bitva se odehraje mimo sídlo. Boom, mapa, jsme v sídle. What? Čau Radku, vítej. Tak je to nějaké rozbité. Kolik on má úroveň, já se si ho nevšim. To už tady nezjistím. Nezjistím, oni to vlastně změnili. Ale nezjistím, protože to tady není napsaný. Pan chaosu. Ekugax arrogantní. Jako myslíš, že máme šanci? Máme šanci. On má lehkou jízdu, ty psy chaosu. Pak tady ty jezdce. Válečníci chaosu, to je jeho nejsilnější pichota. Tohle to tak nějak rozstřílíme. Naši střelci se o to postarají. Jízda nebude, ta bude muset čekat, dokud se něco neotevře. S plzenci chaosu budou docela problém a ten kanon bude celkem problém. Dají se dát orlí pařáty na hradby? Zase z půl dne volna. No teda. To si někdo užívá, tyjo. To si někdo užívá. No vidíš to, já měl dneska jenom do... Jsem měl mít. Do tří měl jsem... Nakonec jsem si říkal, protože mi nevycházejí hodiny tenhle měsíc, tak jsem si říkal, tak tam budu do čtyř, abych to nějak jako vyrovnal a nakonec jsem měl tolik práce, že jsem tam musel být ještě o další půl hodinu dřív. Takže jako paráda, no. A kde máme ty naše orlí pařátky? Jsou zde, že? Nejdou na hradby. Škoda, škoda, škoda. Já vím, že vždycky, když počítač to měl, tak to měl prostě daný tady někde. Hele, když to dáme, on nemá žádný hradby nic, teda žádný věže nic. Co má tady? Válečníky, válečníky, marodéry, marodéry, chaosu. A tady má hrdinu. To je zajímavé. Tady má jízdu, zádu čeká. A zde má hlavní voj. My budeme muset tady útočit hodně. Co kdybychom tady postavili ty naše... Tyhle, přemýšlím, jestli zde vůbec dávat ten, ty pařáty. Asi se na to vytentujeme. Přemýšlím, jestli to nedát radši na vyvýšené místo. To by mohlo být docela fajn. Mně se spomenul chaos. Ne, to je první rituál. To je první rituál. Takže na mě útočí chaos. Tak. My je ale podpoříme ještě, protože... Tam pošleme regiment lučišníků, tam pošleme. Ale my tam pošleme... To je hodně blbé, ale takhle. Takhle to bude lepší. A ty lučišníky pošleme... Takhle. Vejdou se tam, dobrý. Tak. Dva regimenty. Lvů. Bílejch. To samý zde. To
samý zde a zde a vás dáme nahoru, tak. Vás dáme sem a hrdinu dáme sem, to je Mr. Boy zblízka. Okay. A jaký pocit, že ty spozenci budou útočit sem. Jak vypadají ty stříbrný helmy? Hezké. Mají hezký jednotky ty elfové. Mají hezký jednotky. To bude easy, protože je moc arrogantní, tak bude věřit, že na tebe bude stačit poslat regiment po regimentu. No jasně, nazdar Brumby, vítej. Ještě něco někam. Co tohle to pro boha. Co mi to tady... Okay. Máme málo pěchoty, no. I když ta stráž brány, ona bude sloužit jako pěchota. Dobrý, zahájíme to. Nebudeme to zdržovat. Vy takhle a... Zkuste pálit sem. Zkus pálit sem. Ten příkop je hroznej, že s tím ta kamera vůbec nepočítá, to by mě tam nemělo pouštět vůbec do toho. Hoši, počkej. Já vím, že chcete střílet na toho hrdinu jejich, ale zkuste se zaměřit na ty jejich jednotky, které vás tady za chvilku budou vraždit. Tak, zaměříme palbu hezky. Vypalte na ty splozence, protože to jsou náš největší nepřítel. Tak, dobrý, rozkazy rozdány. Jak? Fashion Elves. Jo. Uj. Vyvolá obří orla, silná jednotka, která se ideálně hodí do boje. To je jako hlubinná hrozba Skavenů, dobrý. Ten jejich kanon, ten bude docela nebezpečný. Jo, přestřelujou, dobrý. Zubatej! Vítej, díky za follow! Ty parchanti. Jsem zvědavej, jak to funguje. Wow! What? Jo, aha. Útok. Nice. A pryč. Pryč. Sem, pojď. Dobrý, co se děje tady? Aha. Úžasné. Vy majte střelce. Splozenci utíkají, to je paráda. Vypalte na ně, protože mají vrhací ty. Vypalte na ně, to je krásný. Orlí pařád, on samozřejmě... Ne, to jsou takový idioti, to by prostě... Jako fakt? Božínku můj. Můžete pálit?
jako orlí pařád. Úplně úžasný. Mi to otevřel bránu, ten orlí pařád. Je výborný. Ale oni, protože pro nás sledují jednotky, tak mi otevřou bránu. Úžasné. Jo, tady se to začíná lehoulince hroutit. Ale my to nahradíme těma, my to nahradíme střelcema, to je cajk. Dobrý, můžeme vyvolat ještě toho orla, ale kde máme toho druhého orla, ten zmizel asi už. Už asi kaput. Co kdybychom to udělali takhle, protože tohle se mě docela štve. Je tady, chci se skupit, zapnout palbu podle vlastního uvážení. Tohle chci. Tohle má být aktivní, sakra. Strážní režim, aby nepronásledovali jednotky. Jízda, poraďte si s nima. Děkuji pěkně. Tak, vypalte na ně sakryš. Vypalte na ně, ty již zdrhají, pojďte se přesunout na ně. A... No, vyklidně palte dál. Ale projela jízda, to není hezký. A jejich lehká jízda. Dolů, dolů, dolů. Pal, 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 sakra, dítě tady jednotek, otočte se, palte na ně. Palte na ně. Chraser, šílivit dolů! Pal. Pal? Pal? Nice. Do nich! A už je konec. Stop. Dobrý. Od nad ním lítá. Jo, tady, vidíš to. No, aspoň mi to nestřílí na pěchotu. Ten hrdina furt tady bojuje. Ne, nebojuje, už dobojoval. Soustřeďte všechno na toho hrdinu jich. Tak. Dobrý. Easy peasy. We will obey. Noble. Zdej. Ne, vypal. Přestaňte. Nemusíte pálit. Pejsánci se tady trošku zamotali. Neví co a jak, kam a dál. Už by to mohlo skončit, ne? Sakryš. Ne, oni mají furt tohle. Počkej, tak ještě jednoho orla. Zkusíme. Nice. Je trošku blbý, že to nezajde úplně do té jednotky, jako. On má omezený život, ono mu klesá. Aha, on postupně... No člověk to musí hnedka ovládat. Protože jakmile to nechá být, tak ono to... Jsou nějaký... To si ani nevšiml, že to ovládají takovýhle... Bestie. No, on postupně umírá, no, ten... Orlík. On to vzal a... Ty kráso, no dobře. Jo, takže kvůli těmhle třem blbounům ta hra furt pokračuje, protože proč?
Hej! Vítězství. Těsné. Kdybych si neotevřel blbě bránu tím šípometem. To je dobrá poznámka. Šípomety a tyhle... Jenom jednoho zabil? Šípomety a tyhle oblíhací různých stroje a katapulty a tohle, když se brání v sídle, tak dát na strážní režim, aby nepronásledovali nepřítele. Protože ten můj jeden začal prostě pronásledovat nepřítele. Úplně debilně. A otevřel bránu. Otevřel bránu a tím mi tam vyjeli splozenci a nějaká pěchota a bylo. A byli vevnitř. Orel jde kanon v pohodě. Máš ještě mou jednotku? Jasně, tvoje jednotka, jak se to jmenuje? Žhnoucí kopí. Ty jsou u Aleriel. Ti byli přiřazení Aleriel. Ty jsou u nich. Dostanou posily jezdecký, aby ta jízda taky u ní měla nějaký efekt, aby to nebylo jen tak jakože, protože tvá jízda je lehká. Zubatej 80, už chápu, proč jim Gotrek nikdy nevěřil. No. A Gotrek tak nějak nevěřil nikomu, že jo? On pomalu nevěřil ani trpaslíkům. To je to. Ale elfům obzvlášť. Elfům nevěřil extra. To je zase loading tohle dlouhej. Jak jsme na tom byli silově? Silově jsme na tom byli vyrovnaně. On neměl moc šancí, jo, kamarád. My si doplníme jednotky, kdyby náhodou něco. Ještě není zničen, to je škoda. O to by se mohl postarat, ale někdo... On se vrací zase. To je chaos. Oh, ten útočí na ně. Oh. Náklady na verbování jednotek. Teď mi to dáš, když už mám naverbováno. OK, to je výborně. Tady máme žhnoucí kopí. Chodem, stále je tady mnoho jednotek na pojmenování, pokud tak nemáte jednotky pojmenované. Ale už je to jen obzvlášť, přesně tak. Brumby, jde to. Už bylo líp, ale jde to. Je tady spousta, jsou tady driády volný, nějaký kopíníci jsou volný, ještě námořní stráž, lučišníci, teďka nově stříbrný helmy a tady šípomet třeba. Tady v té armádě jsou volný teďka chracéští lvy, tady je to volný všechno úplně, takže zase stříbrné helmy. Pokud máte zájem o tuto armádu. The Asher are troubled. Může být vaše. A je dobré chtít tohle. Zajedeme asi to zabít, jestli to teda někdo neudělal za nás, o čemž... Chybuju, dá. Počkej, dá se tady vůbec projet. Jo, dá, ale takhle. Oh, wow, OK. Tak, poklady. Tady byly nějaký poklady, tady je poklad. Doktore, znáš tuto hru Kepler? To neznám. Jestli chceš u Aleriel nahradit orla drakem, tak ten drak bude kůkačka. Nechci nahradit, chci tam mít oba. možná přesuneme jedno z toho někam někdy, ale... průrazné zranění 10, útok zblízka 10. Počkej. Tenhle ten Yoda... je... nemá. A je to na blízko, jinak.
kníže asi je. Dobré. Se ti bude hodit, tak. Tady další poklad. Poklady tady nějak vznikají docela rychle, jako. Ještě jedno kolo. Máme. Pro Aleriel, ale vypadá to, že jsme v klidu. Možná ještě nějaká armáda chaosu se tu někde zjeví. A přesně se děje to, čeho jsem se obával. Lothern zabírá Saféry. A Saférie byla jedna z mých mála možností, jak se tady v téhle hře, nebo na tomhle kontinentu rozšířit, jak získat nová území. To, že mi to Lothern zabere, to jenom způsobí to, že bude ještě silnější, než byl. Což už byl tak silnější, než jsme my. A nebude snadný se s ním nějakým způsobem spojit. Je špatný tohle. Je hodně špatný. Ivres je pátý v síle? Burden of the Shadowlands. The shadows come. The day wanes. Very well. S váma by nebylo špatný mít taky nějaký spojenectví, i když tady ty dvě sídla jsou fajn. Tohle už je horší na bránění. Ty nebudou chtít, ty jsou moc... Počkej, jak je na tom Lothern? 13. Lala. Kepler, Rimworld a Terraria dohromady. Nějaká kombinace. No jo. Jo, naše možnosti, co se rozšiřování týče, teda můžou směřovat tady směrem vůči jim, že jo, ale ten Lothern, já jsem mu chtěl uzmout, co se dalo a To je blbé. Tady jsou diamanty navíc, nebo drahokamy. Shite. To zabere, tam nic není. On tady má velkou armádu, ještě verbuje. Tyrion navíc. On taky verbuje, ale tady nic nemá. Bych to mohl zrušit, a to bych tam stejně nedojel. To je pitomý. No, už to zabral. Saféry je zničena. Šajt. Se nepovedlo. Ale měli jsme na výběr. Provést rituál, anebo zabírat území, no. Já jsem začal provádět radši rituál. S tím mám vždycky... Já to vždycky zapomínám. Že hraju kampaň. Jo. No, to nemusíš mě tam přijet. Tohle je stupidita největšího rázu. To mělo být postavený daleko výš, abych furt na to nemusel takhle čumět. Zbytečně to tady ukazuje. OK. No, my můžeme zajet blíž, protože nás stejně nezničí, nemůže na nás zautočit. Dobrá, no, takže Saférie byla zničena, takže jsme pěkně v tento nonců nemáme. Nemáme možnost, jak se zde rozšířit. Můžeme sem, jo. Jenže problém je, že my to musíme celý tady takhle objíždět, což je strašně pomalý. Jenom tady přechod přes tohle z toho zabere snad 3 nebo 4 kola. To je hrozný. A tady nikde není žádný ten... Kdybychom měli podzemní chodby, ty krásno, to by bylo tak easy, ale to je asi možná... To je ten důvod, no. Guard of Death, libovolnou jednotku, řekni si jakou, já... Nevím, řekni si jakou. Nebo pojmenuju tu, kterou si myslím, že nikdo nebude chtít, ale... aby byla pojmenovaná. Tak, Valin.
Tady máme Král Hakor. My máme Smolíka, tady vlastně nic nemůžeme zabrat. Tohle je sice oranžový, ale to nestojí za to. Tady jsou oranžový. Vy jste silní parchanti, co? Nagash. My master, your time withers. Embrace my master. Yes. Uvidíme. Zatím uděláme dohodu teda obchodní dohodu. Nic jiného dělat nebudeme, protože nevím, jak na to budou reagovat naši ušetí spojenci. To by asi nebylo úplně klidně, pokud nezemře. OK. Já si myslím, že nikdo nebude chtít driády, takže to dáme na driády. Guard of Death. Guard of Death. Tak. A co jednotka Milf Hunter? To úplně ne jako ve světě Warhammeru, nějak. Úplně jako ne to. Myslím, že nemají. Tohle mě překvapilo. Já myslím, že to je Loternu a on to zabral. Ivris. No to nemáme teďka úplně. Order must be maintained. Teďka budeme moc stavit. Jaký tady? Tady je strašně blbej veřejný pořádek, sakra. You must restore order. Tohle jsem chtěl zde. Tak. Defender of the Phoenix Throne. To je všechno. Jdeme dál. Jdeme dál. Parchanti loternští. Já myslím, že tady proti tomu Loternu se musí agresivně. Ne vyloženě proti ním jako takovým, ale že člověk musí se pokusit zabrat co nejvíce území. Jim sebrat a zabrat pro sebe. Máš ve svých rukou jenom moc, možná bude lepší, se moci vzdát, bude slabší, chatrnější, ale což pak klidně. Vrátíme meč, já nechci úplně tohle z toho jako. The sword has returned to Cain's shrine. Perhaps this is for the best. Or might there now be an opportunity? Okay. Necháme to tam. You are one with the Widowmaker. Its power consumes you and your every thought. These bonds are now for all eternity. A curse of brutal strength and endless torment. OK. No já ho teďka úplně jako nepotřebuju. Ty výhody jsou mi teďka k ničemu a ty nevýhody mě docela teďka jako bolej, takže úplně asi... kde byla ta vzpoura? Počkej, jinak se vrátíme teda. Jestli tady není ještě nějaký poklad. Vypadá to, že asi jako ne. Tady furt nájezduje parchant, tak to jeho nájezdování ukončíme. Odolnost vůči magii, no to je praporec na nic, nikdy člověk. Měj se Noxy, užij si stream. Čau. Díky za byty. Odolnost vůči magii. Na koho to máme jako prdnout? Můžeme dát třeba na ně velení. Co takový?
Beze ztrát? Jednoho jsme ztratili. Koho jsme ztratili? Jednoho jedinýho chudáka. Jednoho jezdce jsme ztratili. Elirianského nájezdníka. Jeho kůň zakopl a jezdec se napíchl na své vlastní kopí asi. 280 v rámci. No, zkušenostní body si máme. Dobrý, tak ten první rituál je easy, určitě jízdu. Tak, bodíky. Valin, tak, dáme sem. Jsme s ním ve válce, sakryč, on mi ho zabije, ne, určitě. I must keep my holy vow. Lord of the Phoenix Court. Jdeme sem. A kde vznikne? Tady vznikne spoura. To nemá cenu ani stavět. To byl takový pokus o zabrání, ale evidentně... Evidentně to nebude mít dlouhého trvání. Škoda. Zase nesouhlas. Co se vůbec děje? Od dvořanů se často očekává, že budou na dvoře trávit velké množství času, životem a prací pod tlakem dusivých politických intrik Loternů. Poslové krále Fénixů dokáží bla. Stejně tak král dokáže určitým dvořanům život buď zpříjemnit, nebo naopak extrémně znepříjemnit. Záleží jen na tom, jak dobře se vyspí. Zase nesouhlas. Rozšíř zprávy o sjednocení. Tohle bych docela rád. Vlivu máme Habakuk. To ne. We'll be right back.